Ahoj, tímhle s tím videem bych vám chtěl ukázat, jak jsem si vyrobil svůj vlastní stan na auto. Vzhledem k tomu, že video mělo nějakou chybu, tak tam není zvuk a musím to ze začátku nadabovat. Takže tady vám ukazuji, jaký jsem použil desky a jak jsem začal s rámem. Na konstrukci rámu jsem použil D-profil, který se používá na garážový vrata. Chtěl jsem původně trošku něco jiného, ale nakonec vyšlo tohle, tak jsem vzal ten profil. Tady už je vidět hotový rám, každý je jiný, vlastně ten rám, který teď ukazuju, ten bude mít průlez ze spoda, protože nechci do stanu vstupovat z čela, ale chci tam procházet z boku. Tady je vidět, jak jsem rám přidělal k desce, je to vlastně přidělaný nalisovávacíma maticema, protože u bývalého overcampu, který jsem měl, tak ten měl vratový šrouby ze spoda nahoru a když se si ve stanu klekli, tak byl cítit vršek matice a šroubu a hrozně to bolelo do kolen. Tady už ukazuju, jaký jsem udělal pant, zase je to kopie pantu z overcampu, který je jednoduchý a funkční, já ho jenom trošku zesílil a přidal mu výstuhy. Na ocelovou konstrukci pod plachtu jsem používal topenářský uhlíkový potrubí, protože má slabou stěnu a zároveň je dostatečně pevný a na spojování v rohách jsem vzal jejich kolínka, které jdou takhle krásně nalisovat a jsou potom dostatečně pevný a nemusí si nějak svařovat. Tak tady to je krásně vidět, jak se rozlisujou. Konce trubek, který budou na pantu, jsem si na lisu zmáčknul, aby byly takhle na jedné straně rovný a já vrtal a měl jsem tu styčnou plochu s tím pantem rovnou a nedocházelo k nějakému nechtěnému pohybu. Tady už mám hotový vlastně Dčka. Dál tady máme kurty, kterými budu spojovat jednotlivý oblouky k sobě, aby když budu roztahovat stan, se mi všechno natahovalo a stan se celý rozložil. Budu mít 3 za sebou, takže nebude docházet ani k prověšování plachet. Tady už je vidět, jak jsou ty kurty natažený, jak je to našponovaný a vlastně tím, jak se to otevře, jak to drží. Do prostředka jsem dal plech, aby nedocházelo k zvedání desky při pohybu ve stanu. Tady už je vidět, jak jsem vlastně ten pan vystužil, protože u toho overcampu se mi nelíbilo, že vystužený nebyl a celý se to hejbalo. Ani jsem tomu nevěřil vlastně, když byl sám zajištěný a nebyl nějak podepřený žebříkem. Vnitřek stanu jsem vylepil odrazovou folií, aby nedocházelo k prochladání stanu ze spoda. A tady už mi přišla plachta, takže takový malý nahlídnutí, než se vlastně ze spoda celá plachta utáhne. Plus madrace. Tak, stan už pomalu finishuju. Nadělal jsem si vlastně háčky na plachtu. Nadělal jsem si kurty. Tyhle si modrý kurty, jsou tady 3. Ty budou sloužit na přidělání vlastně té horní krycí plachty na stažení, protože ta dílka 1,30 m vlastně na 2,10 už je tak velká, že ta plachta by se prostě zvedala a trhala by se, takže ty jsou na zajištění plachty. Pak tady mám tyhle zelené kurtičky, ty jsou na stažení toho stanu, jenom proto tady ty očka, ty jsou tady 2. A vlastně plachta na tom nebude na zip, bude na tom stejně jako má overcamp, takže plachta bude dolů, natažená a přes gumicuky přidělaná k háčkům. Dal jsem si tohleto proto, že mi přijde lepší tu plachtu vždycky sundat. Tak, stan máme na autě, plachtu jsem si nechal šít od kluků z Nymburka, stopplachty.cz, takže jdem si to rozbalit. Tak, stan máme rozbalený, plachtu jsme si nechávali šít od Domov na kolech. Oni dělají ten samý systém, co já jsem chtěl, nebo co my jsme chtěli. Je teda 1,30 m složený, takže po rozložení je 2,60 m, proto tady jsou nožičky. Vstup jsem chtěl ze spoda, abych nemusel mít žádnou předsíňku, cokoliv a mohli jsme být furt jakoby suchý, takže vstup je na šoupačku, což vůbec nevadí, ten stan je dostatečně velký.
Tak jelikož nemá větrání, tak jsme si nechávali dělat velký okýnka. A jinak je to standardní, teda je to plátno. Je podlištovaný, jenom aby to vypadalo hezky, jinak ze spoda je natlučený vlastně takhle hřebíkama k desce. V každém rohu jsem si nechal udělat ještě poutce, kdy na to ještě přidám parakordy, aby to bylo možné uvázat. Pár lidí se mě ptalo, jestli vůbec to má cenu si ten stan dělat sám. A reálně, když člověk nemá na to ty prostory, tak si myslím, že nevyplatí. V každém případě já ty prostory mám, vím, co jsem chtěl, vím, jak jsem to chtěl a taky vím, že jsem ho nikde nedokázal takovýhle sehnat. Domov na kolech si se takovej dělá, asi by mi ho dokázal udělat, ale když jsem schopný si tu konstrukci a všechno udělat sám, tak si ho radši udělám sám a vím, že na tom ušetřím. Takže cenovka se odráží tak, že za tu spodní konstrukci, za železo se spojovákem jsem dal nějakých 5000, počítám do toho i ty trubky, co jsou vlastně uhlíkový, topenářský, takže jsou slabý a jsou pevný, beze šví a je v tom teda jsou v tom i hliníkový nožičky. Žebřík vyšel na 12 stovek, je to klasický parksáďácký vysouvací žebřík, teda plachta mě stála 17,5 tisíc od domů na kolech. Za 2,5 tisíce tady mám plachtu krycí nahoru, madrace myslím něco jako po 800 z IKEA, ty nejlevnější. Deska je polepená odrazovou folií tepelnou, tu jsem koupil v Actionu, vlastně 3 role po 300. Lepidlo taky za 1000 korun. To je všechno, co já jsem vlastně do toho musel vložit za finance. Desky jsme měli, jinak ta jedna deska se dá sehnat za 1000 korun. A pak vlastně práce. Pak tam teda byly nějaké ještě drobnosti, takže řekněme, že celý ten stán mě bez práce mohl vyjít na nějakých 30 000 maximálně. Jakoby neušetříte na tom nic, jenom vlastně tu svoji nebo něčí práci vlastně, jo. Takže taková je situace s financema. Tak pak je tu otázka rozkládání a skládání stanu, rozložení toho stanu takhle jak je, vlastně nic nikde nenapínám, rozložím ho, už je napnutý a to mi může i s tím povolením ty plachty a veškerou prací zabrat maximálně 3-4 minutky. Musíte brát v potaz, že to není skořepina, je to prostě plátno. Složení už je na tom horší, protože už vlastně nejste pod tou střížkou, už to všechno skládáte a to ještě nemám teda otestovaný, všechno budu odlaďovat nějaký detaily a myslím si, že do 10 minut se vším se vejdu taky. S overcampem jsem to zvládal celý rozložení, složení za 12 minut. A ten systém vlastně je něco horší, protože se tam napínají ještě ty tyče vnitřní. A co takový stan vlastně teď váží? Stan má se vším, i s tou plachtou, madracem, nožičkama, žebříkem, má dohromady 120 kg. Vím, že hodně lidí si řekne, no 120 kg to je hodně, ale uvědomte si, že ten stan je 2 metry 8 cm a 2 metry 60 velikostně. Jo? Takže když byste si brali vlastně 2 stany, jo, po 60, po 70 kg, co jsou běžný, tak jsme na tom samým, jo, akorát já mám prostě jeden, nerozkládám 2 stany. Takže rozdíl v tom zase takový není, těch aut s 2 stanama tolik nejezdí, ale lidi jezdí, takže je to váhově jsem na tom samým s tím, že prostě nerozkládám 2, mám jeden. Jo. Tak, co se týče vnitřku, vnitřek je teda klasický, jak už jsem tam na videích, se rozkládá pomocí kurt. Tuhle kurtu musím dopnout, protože jak se ta plachta šila bez stanu, tak to trošku nesedělo, o čem jsme věděli a musel jsem tuhle tyč přiřezávat, takže tahle kurta se dopne. Nějak okýnka, klasický padačky na zip. Tak a když se to vlastně teda zatáhne, tak vidíte, že ať jsou prostě tady 4 hodiny odpoledne pod mrakem, teda
tak ve stanu je krásně tma. No, pak tady na tomhle místě, kde vlastně jsou ty šoupací dveře, tak ještě sem přijde madrace. A aby se dalo jako ne spát tady, aby přes ty dvířka vlastně nešel chlad. Tak ještě taková drobnost. Ukážu, že ten stan je schopný sám sebe podržet. Je to vlastně díky pantům, ty tam mají zarážku a díky těm kurtám on nejde dál a tady vlastně sedí na jeklu, na té zahrádce vytažený, na příčníkách a všechno je to takhle ze spoda přidělaný. Žebřík je přidělaný, nožičky jsou takhle přidělaný, respektive zatím tuhle musím ještě předělat, vytisknout jiný držák, aby to drželo vlastně v tom Dčku, v tom profilu. A možná jste si ještě všimli, že tady mám sušák na prádlo, protože se mlíne něco tahat, tak ten potom bude vlastně dodaný tady. Na to ještě dotisknu držáky a bude furt vožený vlastně v tom stanu, takže nebudu muset řešit, kam napnout, usušit prostě ručníky po tom, co se umém. No to je asi ode mě všechno. Já si myslím, že důležité věci jsem k tomu řekl. Kdyby někdo měl nějaký dotaz, tak si mě zeptejte a já vám odpovím.